Já vám přeji prima večer, tak se vám hlásím po mém dnešním maratonu spousty věcí, které se mi přihodily. U mikrofonu Tomáš Obořil, Forex trader. A dneska se mi objevilo po mém dnešním videu zpráva, že to, že si někdo platí kurz, ještě neznamená, že bude úspěšný. A já bych chtěl jenom takovým lidem, kteří si toto myslí, říci, že mají naprostou, ale naprostou pravdu, protože já s tím naprosto souhlasím. Já sám jsem prošel mnoha různými kurzy a prostě koupil jsem si za těch 11 let, co tohleto dělám, snad úplně každou kravinu, kterou jsem na trhu jenom objevil, a to nejenom knihu, ale a nebo jenom kurz, ale prostě spoustu dalších metod a já nevím čeho všeho. Takže chci jenom říct, že samozřejmě souhlasím i s těmito lidmi naprosto, na 100%, ale na druhou stranu chci říci, že v podstatě ano, jakoby internet je plný informací a internet dneska vládne a v podstatě se dá najít na internetu úplně všechno nebo téměř všechno, ale v podstatě ta záležitost například okolo forexových biblí a tak podobně, tak je podle mě hlavně zajímavá v tom, nebo ta přidaná hodnota, hlavně vysoká hodnota je v tom, že v podstatě to, co se válí všude po internetu, tak vezme a vlastně to celé tak jakože hodí do jednoho velkého kontextu, hodí to do kontextu mnoha a mnoha proměnných a v podstatě pracuje s velmi jednoduchými věcmi, což je určitě pravda, protože já si potrpím na ty nejjednodušší věci. Ale dává je do velmi zajímavého kontextu a ten kontext veškerý dává do příkladů a těch příkladů je velice mnoho a vlastně je tam i ten test, takže dochází i k určitému otestování se a v podstatě nakoukávání situací, které jsou důležité a tak pořád dokola a je to celé ucelené jako jeden celek. Takže ač souhlasím s tím, že mnoho kurzů je absolutně o ničem, je to prostě brak, který je jenom o tom, že se prostě prodávají informace, které se dají najít na internetu a dají se prostě najít všude, tak si stejně stojím za tím, že Bible je v tomhle tom jiná a jiná v tom, že dává spoustu zajímavých informací do kontextu. A to je obrovský rozdíl, protože informace, které se valí na internetu, jsou jeden velký chaos. Je jich tam hrozně moc a v podstatě to je právě ten problém, se kterým většina lidí za mnou pak přijde, protože je to pro ně prostě obrovský chaos. A potom je to o tom, jakože sakra, já už nevím, co mám dělat. Je toho hrozně moc a já nevím, jak se v tom mám vyznat, protože to nejde, to nejde. Tenhle říká, že tohle, tamten říká, že tamto, a tenhle říká, používej tohle, a tamten používej tohle, a prostě je toho hrozně moc. A nakonec jsem v tom úplně ztracený. Takže já spíš razím cestu jednoduchosti a nějakého jednoduchého stylu. A také cestu, řekněme, vytrvalosti. Takže proto vzniká toto celé. A jsem velmi rád, že naprosto drtivá, drtivá většina z vás to tak vidí. A samozřejmě, pokud třeba někdo z vás o toto nemá zájem, tak já si samozřejmě vážím jakéhokoliv názoru, jakéhokoliv postoje k čemukoliv, protože respektuji všechno to, co se odehrává a co si člověk může všechno myslet a v jaké je třeba fázi nebo v jaké fázi ještě není a tak dál. To je prostě respekt ke všemu a samozřejmě pro někoho to v tuto chvíli je, pro někoho to v tuto chvíli není a to buď ještě není nebo už není a každý jsme v trošku jiné fázi a važme si toho, že jsme každý v trošku jiné fázi a pokud už někdo je opravdu hodně daleko, tak si toho velmi važme a veliký respekt. A pokud ovšem stále tápete a ještě nejste až tak úplně brutálně daleko, nebo cítíte, že nejste, protože informačně samozřejmě můžete být mega daleko, tak právě pro vás bude nebo je připravena Forexová Bible a připravuje se a bude FBX dne 15.3., takže se malinko, ale opravdu malinko těšíme.
No, takže tolik jenom ještě k tomu vysvětlení. Já myslím, že jsem to ani neměl zapotřebí, ale říkal jsem si, že jakoby, protože cítím velký respekt k vám všem, ať už jste jakéhokoliv postoje, názoru a jakékoliv úrovně, takže se k tomu ještě musím trošičku vrátit a vracím se k tomu velice rád a myslím si, že aktuálně je to řečeno tak, že to snad všichni už chápeme a myslím si, že toto téma můžeme krásně opustit. No, my jsme dneska s kolegou odpoledne měli live trading a já dneska dopoledne jsem měl, nebo spíš okolo poledního, jsem obědval v jedné moc pěkné restauraci na Pražském Vyšehradě s velice známým člověkem. Věřím, že pokud z vás, někdo z vás se zajímá jakoby více o psychologii nebo osobní růst a podobné věci, tak toho člověka budete znát, protože v podstatě řekl bych, že u nás v České republice, nevím, jak je známý na Slovensku, ale tam asi taky, tak je v podstatě tou největší kapacitou na tematiku osobního růstu, jak bojovat se stresem, jak bojovat se strachem, jak bojovat sám se sebou, jak se někam jakoby dál dostat. A tak podobně. Jmenuje se Ivo Toman. Je to člověk, který například napsal mnoho knih. Je to dokonce člověk, který určitě prodal za těch, já nevím, kolik on to dělá. Já mám pocit, že on dneska říkal, že to dělá nějakých 15-18 let už, to už je jako nějaká řádka taky. Tak prodal i určitě mnoho kurzů. A já, protože jsem samozřejmě po cestě, jak šel čas a já jsem začal se samozřejmě zabývat tady tím, tak mimo teda jiné knihy, které jsem četl na toto téma, které mě obrovsky zajímá, a to je právě osobní růst a psychologie, tak jsem četl i jeho knihy a musím říct, že mě vždycky zaujaly, protože ten jeho pohled je prostě dobrý. On je totiž přesně takovej, který mám teď, já nevím, jestli ho mám kvůli tomu, že jsem četl jeho knihy, nebo jsem se k tomu postoji dobral úplně tak nějak sám, jakoby svojí cestou, ale každopádně se mi líbí, že je to člověk, který také jako příliš nehodnotí, je to takové o tom, že v podstatě musíme brát věci takové, jaké jsou, a v podstatě netrápit se určitýma věcma, že prostě nejsou tak, jak bychom úplně chtěli. A brát to prostě, jak to je. A samozřejmě mít vycílený nějaký pohled na věc, mít vycílený nějaké věci, které bychom chtěli dotáhnout a jako určitou cestu, kterou bychom se chtěli ubírat a co všechno k tomu potřebujeme. Ale v určitém okamžiku, v určitých životních etapách, fázích, nebo můžeme to vlastně připodobnit rovnou k fázím a etapám na Forexu, tak bychom měli v určitý moment, v určité fázi toho vývoje prostě brát věci prostě tak, jak jsou, ale to neznamená, že bychom měli házet, jak se říká tady u nás v Česku, flintu do žita. V našem případě bychom mohli říct neházet měnový pár do žita, ale určitě pokračovat dál, ale necítit tak moc velký tlak, necítit tak moc velký strach, prostě to přijmout, že v určitých etapách je to těžší, v určitých etapách je to lehčí, ale pokračovat dál a vlastně jít si tou svojí vytyčenou cestou. Líbily se mi třeba vždycky myšlenky. Teď nevím, z které knihy to přesně bylo, mám pocit, že to byla zrovna Debordelizace hlavy, což je mimochodem fakt perfektní název, to jsem dneska musel prostě mu říct. Každopádně tam jakoby vždycky zaznívalo něco ve stylu, že si mnoho z nás stěžuje, že tento svět je nespravedlivý a cítíme určitou závist k některým lidem. My Češi na to máme specializaci, my jsme na tohleto odborníci. Ale že jako to nemusíme úplně tak brát, protože pokud přijmeme ten fakt, že prostě svět takový je, nebo prostě věci se tak dějí, že prostě, když to zase potažmo vezmeme na to forexové obchodování, že ten trh prostě je někdy nespravedlivý a někdy nám ten stop loss prostě dá a pak se hned otočí naším směrem, nebo nám prostě ten take profit nedá, otočí se kousíček od našeho take profitu proti nám, že je takhle jakoby v uvozovkách nespravedlivý, tak když ten fakt prostě přijmeme, tak se začnou dít velké věci a zázraky, protože v podstatě
my vlastně psychologicky podstoupíme, jsme nad věcí, dostaneme se mnohem vejš a koukáme se na to celý úplně jinak a vlastně ta změna té perspektivy a toho celkového vnímání toho, co děláme, toho vlastně, kde jsme a co bychom chtěli a měli dělat, tak je potom úplně proměněné a je úplně jiné. Takže zkusme si to vyzkoušet. Zkusme si to vyzkoušet viz FB4, která je zdarma. která je zdarma. No, takže já jsem dneska si ten oběd užil. Bylo to fakt jakoby hodně zajímavé. Padlo tam strašně moc zajímavých myšlenek. Já jsem v podstatě i navrhl takovou věc, nevím teda, jestli to dopadne nebo nedopadne, ale každopádně navrhl jsem, že by třeba pro mě byla i nějaká zajímavá forma spolupráce s panem Tomanem, protože jakoby respektuju to, co on dělá a prostě když se jakoby bavíme o těch věcech, tak je prostě opravdu vidět, že to má nějakou hlavu a patu, takže si myslím, že třeba, protože psychologie není jenom věc jakože taková celoplošná, ale forexového obchodování se týká úplně mega, tak jsem si říkal, že by možná bylo fajn, kdyby jsme dokázali z pana Tomana vytěžit nějaké důležité informace, které bychom si pro nás mohli vzít, co by pro nás mohlo být zajímavé. Ale to možná předbíhám, dneska jsem ani nešel jakoby s cílem, že budeme obědvat a mluvit o práci, ale napadaly mě různé myšlenky a různé koncepty, které by se daly v tomto směru postavit. Nicméně bylo to super, takže pokud třeba znáte tohoto chlápka a tohoto autora mnoha knih už teď v tuhletu chvíli, tak a třeba se vám to taky líbilo, tak určitě asi víte, jak velký zážitek to pro mě byl a jak velký zážitek to vždycky pro mě je, když můžeme společně poobědvat. Nejlepší byl konec, protože jsme odcházeli z té restaurace, to je taková jakoby trošku více Nobel restaurace a tyhle ty místa moc nemusím, ale bylo to tam jako docela příjemný a teďkom tam seděli ty Nobel pánové a dámy, což jsou lidi, kteří jsou, no, prostě jsou zvláštní druh naší populace. A bylo zajímavé, že samozřejmě oni ho všichni znají a bylo zajímavé, že prostě jsem tam byl s ním já, vlastně když jsme odcházeli, tak se po nás všichni otáčeli, což bylo jako docela příjemný. A potom na konci bylo vidět, jak prostě kroutili hlavama, protože my jsme vlastně došli k hlavním dveřím, všichni na nás koukali a on mi otevřel a podržel dveře, což asi všichni čekali, že to bude naopak, protože tady funguje nějaká etiketa, že jo. Ale bylo to naopak a bylo to fajn, to bylo takový zábavný. No, tak pak jsem se teda rozloučil, pan Ivo pokračoval někam do své kanceláře, někde asi pravděpodobně na Vyšehradě, myslím, že mi říkal, že tam má někdy kancelář. No a já jsem pokračoval do centra, protože jsem měl dneska meeting, oběd, ještě další, druhý oběd a hlavně jako je pracovní meeting s kolegou, s Pavlem, A my jsme dneska zase jakoby trošičku bádali nad tím obchodováním a tak dál. On zase měl nějaký nový nápady ohledně obchodování kulatých čísel a půlkulatých čísel a tak dál, takže jsme vlastně seděli zase cca dvě a půl hodiny nad Excelem, takže vidíte, že prostě to obchodování, když děláte obchodování naplno, tak to neznamená, že sedíte jenom u grafů, ale prostě sedíte i u Excelu a vůbec, jakože mnoho věcí třeba si píšeme i na papír, ano, jsme někdy jakoby staromódní, ale prostě si vytiskneme třeba tabulku nebo nějaký věci, které nás zajímají a prostě píšeme si ty věci na papír, takže častokrát třeba kolega dorazí, přijede prostě za mnou do Prahy a prostě dorazí s archem prostě papíru a to potom celý probíráme a vypadá to tam jakoby v té kavárně, kde většinou jsme, tak to tam vypadá jak tenkrát před 30 lety na burze, kdy prostě ty burziáni měli pořád v ruce nějaký papírky a prostě házeli to tam a nakonec tam byl takový bordel, že chudák ta uklízečka, když skončily obchodní hodiny. Tak asi takhle nějak vypadají naše kreativní meetingy. No a vlastně čekali jsme do 16:00, kdy jsme teda rozjížděli ten live trading, na který jsme se těšili, protože jsme věděli zase dneska ty trhy budou poměrně zajímavý a těšili jsme se na vás a na vaše nápady, které nám budete navrhovat v rámci live tradingu. No, dneska nakonec teda jsme tam zhodnotili ty trhy
Tak nějak po všechně zase jsme jakoby ukázali mnoho jakoby možností, směrů pro celý týden, takže to je ta část taková jakoby výhledová. Vy jste nám průběžně tam potom poslali třeba, jaký máte otevřený pozice. My jsme dneska třeba nedělali jakoby referendum, jaký budeme dělat obchod stejně jako minule, ale přesto jste posílali nějaké vaše obchodní nápady. Například jeden obchodní nápad, který nakonec zrealizovala paní Dana, zdravím, tak byl třeba Novozelandák na ZDUSD, který realizovala směrem do shortu, teď nevím přesně ten kurz, ale někde tady odtud, možná asi na tom Morningstaru někde, takže nějakých zatím 300 bodů zhruba doma, takže jakoby tady velká gratulace, už jsme si psali, takže gratulace ještě jednou, pokud mě aktuálně posloucháš. No, my jsme nakonec s kolegou vybrali napříč tím vším eurodolar. Je vidět, ten eurodolar, jak tady vidíme, je vidět, že to nebyl dneska úplně top obchod, jakože top obchod po tom, co jsme zakoupili, protože v tu chvíli, kdy jsme to realizovali, to vypadalo docela slušně, protože my jsme v podstatě realizovali dneska z H4 engulfing. Byl to vlastně engulfing tady v tu chvíli. A vlastně řekli jsme si, že do toho půjdeme, protože vlastně celkově jsme tady pozorovali po tom poklesu, tady po tom poklesu směrem dolů, tak tady vlastně bylo formace dvojitého dna a my jsme si vlastně řekli, že do toho půjdeme právě proto, že vlastně budeme čistě spekulovat vlastně dneska při tom odpoledni na formaci dvojitého dna. A s tím, že vlastně ta formace již vykorigovala a mohla by vlastně tady po té korekci pokračovat dál a vlastně atakovat tady ty svoje horní hranice formace. Což jsme si řekli, že by stálo za to, že by to bylo fajn a že vlastně obchod někde 1:1 a něco navíc, takže 1:1¼, což tam máme zhruba nastavený, tak by mohlo i vyjít a mohlo by to být jakoby dobré. Bylo to jakoby v pořádku z pohledu vlastně v obratu směru, formace, money managementu. My jsme tam samozřejmě hledali naše klasické H1, jakož jsme tam H1 signál nenašli, tak jsme se museli prostě od něčeho odpíchnout a odpíchli jsme se právě od té H4. A zatím si ještě myslím, že by to mohlo úplně v klidu dopadnout, že my jsme tady vlastně nakoupili někde tady v těch místech, cena se teďkom aktuálně propadla proti nám nějakých 200 bodů, nicméně jdeme si pro 350-360 bodů, 350 řekněme. A věřím ještě stále, že by to mohlo dopadnout. No, takže máme tady tento rozjetý obchod. Stop loss je tam nastavený rozumně, takže zatím bráníme a držíme. A take profit si myslím, že tam taky rozumně, i když my jsme tam vlastně v rámci toho live tréninku naznačovali, že tady by se v pohodě dalo jít, protože ono i potom z toho daily a H4 je to vidět. Nejenom 1:1, ale tam by se dalo jít i sem pod tu rezistenci 2, anebo dokonce až pod tu rezistenci 3:1. Samozřejmě to platí pro ty z vás, kdo třeba 2:1 obchodujete, my většinou s kolegou zadáváme obchody někdy mezi 1:1 až 1,5:1, někdy maximálně třeba 2:1, ale třeba výše, větší money management, vyšší rozpětí toho risk rewardu RRR nemáme ve zvyku a většinou neděláme, takže my jsme se zařídili dneska tímto způsobem. No, dneska tam bylo ale zajímavých trhů trošičku vícero. My jsme říkali, nebo já jako pořád říkám, že ta libra prostě spíš vypadá, že ještě bude padat, takže zatím jakoby libru úplně neřeším. Ta teď pro mě je taková jakoby trošku pasé. USD/JPY si myslím aktuálně při tom pohledu, že by mohlo vlastně zase tady je taky totiž nějaký dno, někdy v okolo 112.00, že by mohlo vlastně dotahovat teď přes noc někam tyhle ty kurzy v okolo 114.70, protože tam asi teď nelze nic víc očekávat, jo. Tam bych spíš řekl, že bych očekával nějaký pohyby do strany, což by nahrávalo hlavně tomu pohybu sem po tuhle tu rezistenci. No, pak jsme se bavili o USD CADu, že úplně nevíme, že spíš teda long, ale nejsme si úplně jisti, protože tady vlastně na tom týdenním grafu pořád jsme v té nudli, tady vlastně kdybych to vedl takhle ze spoda, tak jsme pořád v této nudli, v tom rostoucím kanále směrem nahoru, takže tady se asi těžko domnívat o nějakém shortu. Myslím si, že tady ještě může nakrásně ten trh růst a může tam být docela slušný růst.
No, GBPK zatím asi bych neřešil, protože tam je problém s tou Librou. Já bych tu Libru asi nechal rozdejchat. Tam to vypadá jako by nějaký pohyb do strany. Novozelanďák už jsme tady viděli, že někdo z vás to fakt obchodoval a obchodovali jste to hlavně do shortu, což je samozřejmě dneska dobře, protože ten trh klesá a myslím si, že ten trh by mohl úplně v pohodě jít někam až sem, to znamená 0,6880, což je ještě nějakých 1000 bodů nebo 100 pipů. No, Australan teď je na miskách váh, on vlastně tady od té horní rezistence udělal odraz, nicméně klidně by se mohl vracet, ale taky by nemusel. Pro mě to je třeba ten trh, který v posledních 3, 4 dnech vůbec neřeším, takže tam těžko, těžko říct. Autonzer naopak je prostě frajer, to je fakt velký frajer. Tam vlastně už, pokud si dobře pamatuju, tak asi 8 nebo 9 týdnů dozadu, tak se tady tím trhem zabývám a zabývám se primárně, nebo primárně, jenom do longu a on jde jenom do longu, takže to je strašně zajímavá záležitost a je vidět, že tady, pokud jste třeba sledovali moje videa 2 měsíce zpět a vlastně po celý 2 měsíce, tak jste si museli jenom mnout ruce, protože tohle to byla fakt super příležitost, ale musím vás potěšit pro ty z vás, kdo třeba mě sledujete až teď, tak že ono to bude ještě fakt pekelně zajímavý, protože tykom já se tady přepnu takhle na mantly. Myslím si, že i z mantly zase opět pokračujeme dál a myslím si, že by se mohli pokračovat volně takto, což samozřejmě vypadá teď na tom měsíčním grafu, že je hrozně málo. A ty kurzy jsou někde okolo 1,13. Ale ono to je hrozně moc, protože ono to je nějakých skoro 5000 bodů, to je 500 pipů. A to je opravdu brutálně velký pohyb. Takže tady jakoby novej můj předpoklad je opravdu až sem. Věřte, nevěřte, ale a můj předpoklad je někam ke kurzu 1,13 a pokud se tam dostane, tak bouchnu jedno velký šampaňský, a který bude hodně velký a hodně drahý, protože určitě ještě budu v rámci tady toho měnového pádu spekulovat dál do longu, dokud to bude jenom možné. Zatím to vypadá pekelně dobře, takže já věřím, že ještě se tam dočkáme hodně zajímavých věcí. No a teď se ještě podívejte, pokochejte se na tu D1, protože to je prostě krása. Co k tomu mám víc říkat? Je to krása, tady ten pár. Miluju tady ten pár. No, zajímavý je dokonce i Outcut, který si myslím, že taky z toho výku bude směřovat ještě výš. On vlastně je tady vlastně, tady má tady tu trendlinu dole, tady má tu lineu nahoře a zase je v takovém jakoby kanálu a v rámci toho kanálu směřuje výše, čili on by se mohl vyšvihnout někam klidně i sem, to je nějaká nejbližší zastávka 1,0250, což je nějakých 800 až 900 bodů. Eurocut, no comment. Neboť Eurocut Weekly je engulfingový a v podstatě z toho daily tam vlastně spekulujeme furt tady někam k té rezistenci, kam ještě taky máme nějakých 800-900 bodů namířeno, takže tady zatím ještě pořád pravděpodobnost velí spíš do longu, ale jakmile se tady dotkneme té rezistence, tak bychom mohli začít hrát na tomto trhu ping-pong a mohlo by to zase padat dolů, takže mohlo by tam být range. Nicméně dykom v rámci toho posledního týdne, 5, 6, 7 dnů dozadu, jak jistě víte a jak jsme zase si říkali ve videích, tak longy, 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 prosím. No, EuroGBP jsme tady taky dneska probírali v rámci live tradingu a já už ho ani probírat tady nebudu, protože tam pořád pro můj výhled je long, určitě long. Euro out, no, to je složitý, no, to je složitý. Tady vlastně jsme na tady té rezistenci, ale nemůžu říct, že by byl teďkom přesvědčen o tom, že to půjde nějak jakoby hodně nahoru, takže tam teďkom bych byl asi opatrnější a pak jsme ještě naráželi na KDPI, který je v podstatě na tomhletom daily, ještě to tady mám, v tomhletom padajícím kanále a tak ten KDPI, ale snad obecně Japonáci by mohli malinko ještě, nebo ne Japonáci, ale měnové páry s Japonákem padat klidně. Takže kdybych to měl tak shrnouti, tak top trh pro dnešní den byl out na ZD stále, každopádně nebylo čeho se chytnout. Nám se zdálo v rámci toho odpoledního, že dobrý je i ten eurodolar, který nakonec teda pak jakoby pokleslo, ale myslím si, že jako fakt ta šance ještě nahoru je, takže necítím strach. A to nejenom kvůli tomu, že jsem samozřejmě četl knihy Ivo Tomana, dneska jsem s ním obědval a vlastně jsem si vyslechl spoustu věcí zajímavých. Ale prostě protože to tak je. No.
A myslím si, že jako top by mohlo být třeba pro zítřek i ten USDK snad, protože ten je jakoby fakt taky v trendu. A td. Pak jsme tam ještě probírali to zlato, tak možná se můžeme podívat ještě na zlato, kde si myslíme, že tady někdy od spoda, ten zase někdy okolo kurzu 1220, by zlato zase mohlo zabírat nahoru, protože teď na tom daily jsme měli korektivní dny. A mohli bychom tady někde zase od spoda zabírat a klidně jít dál do trendu, protože trend tam aktuálně prostě je. Zvedají se tam vyšší minima, vyšší maxima, trend tam teďkom aktuálně se koná, takže tam by také mohlo být to, co k čemu. No, takže tolik k trhům. Ty trhy vypadají fakt dobře a uvidíme, jak to bude vypadat zítra. Zítra se vám snad přihlásím trošičku dříve, myslím si, že bych se mohl udělat trošičku času, třeba během dopoledního, uvidíme. Kdyby ne, tak se omlouvám, protože i zítra mám celkem nabitý program, mám tam toho fakt hodně, ale budu se snažit se vejít. No jinak samozřejmě, nakonec děkuji, že se zabýváte dál teda biblemi, nemyslím tím jakože FBXkem, protože to ještě samozřejmě není, ale vy z vás, kteří studujete dvojku a trojku, tak se mi hrozně líbí, že mně prostě přijde, že já mám svoje klienty úplně přes kopírák a jsem strašně jakoby na to hrdý, protože jaký pán, takovej krám. Vrána k vráně sedá a mně prostě přijde, že všichni vy z vás, prostě, kteří mě nějakým způsobem následujete, nebo vám se to ani nedá říct, že byste mě následovali, prostě, který se mnou studujete a prostě máte tu vůli se třeba mě na různé věci ptát a prostě se někam posouvat s mou pomocí, tak vlastně všechny ty vaše zase e-maily, dotazy a věci, které prostě dneska přišly, to je prostě takový jeden velký kopeček. A jsou to hrozně prostě pěkné věci, které píšete. Já už jsem se dneska řekl, že už to ani tady nebudu číst, protože opravdu už si mnozí z vás musí myslet, že si to snad píšu, že vlastně že jsem jeden nějaký jako nějaký velký marketingový guru, který si píše ty nejlepší prostě ohlasy a potom si je tady ještě přečte a tak dál. Ale nejsem, já prostě na tohle fakt nemám čas a jakoby marketingem se fakt nezabývám. A všechno to prostě probíhá tak krásně, jakoby smysluplně a automaticky a všechno to tak krásně do sebe zapadá, že z toho asi všichni máme nakonec jednu velkou radost a hrozně se mi líbí vaše hodnocení FB2 a 3 a vlastně hlavně to pochopení se mi líbí, hlavně to pochopení, protože to je prostě super, že prostě kouknete, někteří z vás teda, a to se mi taky líbí, píšete, že třeba si to fakt pouštíte jako furt dokola, jo. Ono to totiž taky jako i myšleno, jo. To není myšleno jako, že je to obsah, který si koupíte, skonzumujete, nebo něco ve stylu jako, že půjdu na kurz, skonzumuju kurz a jdu domů a hotovo. Ale to spíš obsah, který prostě máte pořád u sebe, je tam prostě pro vás. A je jakoby postavený tak, abyste si ho pořád opakovali a prostě třeba teď pořád, pak to zase pustili si zase za 14 dní. Prostě vždycky, když budete mít nějaký jakože útlum, tak stačí si to pustit a ono vás to jakoby nakopne. Takže já si myslím, že ta minimální investice, která do toho byla, tak byla naprosto geniální. Asi budete souhlasit, že? Vy z vás, kteří to máte. Já věřím, že jo. No a je to prostě super. No, ta nadrženost na FBX je přímo obrovská ale já prostě teďkom nemůžu polevit, já prostě nebudu teďkom natáčet a nebude to dřív než toho 15., protože já chci, aby ten obsah byl kvalitní a prostě dám se na to nějaký čas a taky a bude trošku, jako bude delší, než byla třeba dvojka nebo trojka, takže a bude tam toho víc, neboť tam opravdu jsem se rozhodl, že už tam opravdu chci říct všechny důležité věci, tak aby, jak by dneska, a to bylo fakt vtipný, napsal jeden z vás, a to musím říct, nevím teda už, kdo z vás to byl, a ani to tady nemám, nebudu jako vyštrchávat z mailu, ale že jestli bych, prosím vás, mohl už do toho FBX opravdu dát všechno, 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 aby zase nebylo nějaký FBY.
A to mě fakt pobavilo a opravdu chci nejenom vám, ale vám všem garantovat, že v FBX dám úplně všechno a pokusím na to úplně vy víte co. Takže teď už dodám opravdu i ten zbytek a pak už i já si chci odfrknout, já fakt jako nechci se tady hrát na nějakýho internetového prodejce, protože mě živí trading a prostě chci se taky věnovat víc tradingu a sám sobě, takže já si teďkom v podstatě dodělám, co jsem si navařil a máte se na fakt na co těšit, protože už vím přesně, co tam všechno bude a bude to velký. A potom si dám zase krásný odpočinek a budeme obchodovat a budeme s kolegou obchodovat a budeme dělat live tradingy a bude to fajn čas, takže se na to těším. No a vy jakož budete vycvičení v rámci FBček také, tak věřím, že už nebudete ani cítit potřebu, že byste jako cokoliv potřebovali, možná jenom budete mít nějaký dotazy a tak podobně, to se dá vyřídit a budeme všichni krásně spokojení a o tom to je. No, takže teď už potřebujeme euro nahoru a všechno bude skvělé. Takže já vám děkuju dneska za pozornost, děkuji, že jste mě poslouchali a dneska mi to zase trošičku ujelo, fakt se strašně omlouvám. Dneska jsem takový rozjetý, protože dneska jsem se setkával s mnoha lidmi a prostě bylo toho jako hodně. Takže dneska jsem takový rozjetější, takže já už to tady vypínám, končím a přeji vám samozřejmě pěkný večer, přeju vám tento týden úspěšné obchody a pokud mi to časově vyjde, já věřím, že jo, tak zase v nějaký skulině, tentokrát už asi na kratší dobu, bychom se slyšeli. A pokud ještě nemáte FBX, tak do toho 15. můžete klidně objednat za zvýhodněnou cenu a pokud si myslíte, že to nepotřebujete, tak prosím, moc vás prosím, neobjednávejte. To je celé. Mějte se krásně, já vám přeju.